Tak jo, tak krásný dobrý večer. Já vás vítám tady na poslední přednášce, která bude taková, se pokusím, jakoby, aby byla docela rychlá, jelikož už jsme určitě všichni takový unavení z těch všech úžasných věcí, které tady byly. A jen tak jako ve stručnosti já budu povídat o tom, jak vlastně využíváme Blender v rámci 3D archeologie. Jinak mé jméno je Martin Košťál, jsem z laboratoře pokročilé dokumentace při Ústavu archeologie a muzeologie na Filozofické fakultě Masarykovy univerzity v Brně. A než si začneme povídat o těch jako technických chválech, jak to v archeologii využíváme, tak je potřeba si asi trošičku definovat, co je to archeologie, nebo k čemu vlastně používáme. Obecně za to je archeologie společenská věda, která se zabývá vlastně minulými společnostmi na základě jako jejich hmotné kultury. A z té hmotné kultury vytváří nějaký potom teoretický závěry a snaží se tu společnost popsat, čili jak fungovala, jak vypadaly ty věci, které jako ta společnost využívala, k čemu sloužily a tak dále. Takovým obvyklým výstupem, který si jako dokážete asi s archeologií spojit, je buď to jako strašně nudná nějaká výstava v muzeu, kde je strašně moc artefaktů, anebo jsou to potom nějaké strašně tlusté knížky, které jsou jakoby složitý. A my jsme se teda s kolegama rozhodli, tak nějak jsme naskočili na takovou vlnu toho 3D v archeologii. Funguje to? Jo, dobrý. To 3D v archeologii, které se snaží... snažilo ve svých počátcích především jakoby oživit tu prezentaci té archeologie a současně to využít třeba pro nějakou dokumentaci. Jo, takže to 3D v archeologii je přesně v tomhle tom pořadí věda, technologie a umění. Ta věda je taková to, že vlastně máme nějakou tu znalost, nějaký ty data, se kterými pracujeme, které potom vezmeme do té technologie, do nějakého softwaru, tam je přetváříme, interpretujeme, vytváříme nějakou tu imaginaci té minulosti. A to umění, to je ten finální produkt. To jsou ty krásné obrázky, layouty, grafy, etc. Jo. A ty hlavní témata 3D nějaké, to je, teď se nebavím, pomineme jako 3D dokumentaci, budeme se bavit především jako nějaké 3D vizualizaci, imaginaci a práci už s těma hotovýma 3D datama přímo nebo jejich tvorbou v počítači a v Blenderu. Jo. Tak jsou to 3D rekonstrukce a vizualizace, nějakým způsobem jako analyzování dat a získávání nějakých jakoby, insightů z té práce s těma datama a upravování jakoby současných teorií. A potom je to nějaký data explorer, což znamená, že vezmeme ty 3D data a díváme se na ně přímo v tom prohlížeči a ku příkladu na ní hledáme nějaký třeba traseologický stopy. Když se podíváme na tu vizualizaci v rámci té 3D rekonstrukce, nebo v rámci vizualizace a 3D rekonstrukci, pardon, tak vlastně ta 3D rekonstrukce je dlouhodobě součástí nějakého trendu virtuální archeologie. Je to nějaký v současnosti proces imaginace minulosti, který je manuální, vysoce individuální a pracuje s nějakýma 3D modelama. A v rámci těch 3D modelů se teda bavíme především majoritně o postavách, artefaktech a budovách, případně jakoby potažmo urbanismu. Co se týče postav, no, jakože tady je jenom taková ukázka toho, jak vlastně obvykle vypadá ten proces té tvorby nějakého 3D toho modelu. Máme tu minulost, tu přetavíme archeologickýma metodama v nějakou podobu dat a na základě těch dat potom vytváříme 3D model, nebo to 3D v závorce, protože v archeologii obecně pracujeme s modely, tedy čili s hypotézami. A tady tohle to vezmeme a potom to přetavíme v nějakou tu vizualizaci a prezentaci, takže uděláme nějaké to umění, nějaký ten hezký obrázek. Co se týče postav, obvykle teda se snažíme zaměřit spíše třeba na období vrcholného středověku, protože k tomu je jako podstatně více informací a podstatně více podkladů. A vlastně ten workflow, který využíváme, je to, že jdeme do nějakých jako základních pramenů, ať už jsou to iluminace, ať už jsou to nějaké prostě artefaktuální nálezy. Ty potom vezmeme a vytváříme z nich pomocí tady nastíněného workflow, který mělo být animovaný a nemělo to zakrývat obrázky, ale tak to se stane. Tak z nich vytváříme takovýhle vlastně náhledy, kterými potom zaplňujeme, ukazujeme na nich, jak vypadal ten kostým a případně potom využíváme v nějakých širších vizualizacích. A vlastně v tom Marvelu z designu tak si nadizajnujeme konkrétní podoby kostýmů, které jsou založeny na nějakých jako historických pramenech, a v konzultaci s odborníkama vlastně vytvoříme tak, aby to odpovídalo té minulosti, alespoň do té míry, jak jsme schopni to pojmout.
Potom vlastně Substance Painteru používáme, no, Substance Painter a Blender využíváme vlastně dohromady. Využíváme ten Direct Link add-on, který je vlastně od Substance Painteru pro Blender. A rovnou vlastně v Blenderu nasazujeme ty materiály, které jsou teda jako fotorealisticky odpovídající typově tomu, co ti lidé dřív nosili. A následně v Blenderu děláme ty samostatné rendery. Tak. Ano. Takhle to mělo krásně vypadat. Nicméně tohle je taková jako základní de facto práce, taková 3D modelařina, která jako tady pro vás většinu grafiku asi není žádná velká science, co ale jako je možná zajímavé pro vás, to je to, když můžeme spolupracovat třeba s kolegy z antropologie, kteří vlastně využívají Blender k tomu, že oni vezmou naskanovanou lebku, takhle, jak ji tady krásně vidíte, využívá se k tomu metoda fotogrametrie, kdy se snažíme teda pracovat s nějakou detailností do 1 mm. Tenhle ten model je následně importován do Blenderu, kde se definují určité vzdálenostní markery. Samozřejmě v antropologii je jakoby množství metod, které se dají využít pro rekonstrukci obličeje. Konkrétně kolega Jurda využívá takzvanou americkou metodu, kdy se na základě analogií známých prostě z pohřebišť a tak dále, tak se určují konkrétní tloušťkové body. Tady je krásně teďka vlastně vidíte. To jsou dány vlastně metodicky definované. A ta metoda se neliší vlastně od té fyzické, kdy se potom nanášela hlína. My tady nanášíme jako ve virtuálním sculptingu tu konkrétní tloušťku té tváře. Samozřejmě tam je vždycky nějaká interpolace, jo, té finální podoby. A potom můžeme získat takovýhle přibližně náhled toho, jak třeba mohl vypadat konkrétní Slovan, třeba z Mikulčic konkrétně teďka, což je taková známá lokalita archeologická. Jestli neznáte, mrkněte se, je to fakt zajímavé. Tohle je vlastně nějaký to antropologický využití. Jinak, co se týče třeba podoby obličeje, barvy vlasů a tak dále, tak je to samozřejmě aproximace. To my nikdy nemůžeme zjistit. My můžeme jít do těch nějakých primárních dat, do těch jakoby iluminací a popisů historických, ale nejsme schopni definovat vlastně barvu kůže ani vlastně ty vlasy jako z toho antropologického materiálu. Co se týká artefaktů a jejich rekonstrukce, tak tam je to taková jako obvyklá plejáda toho, že pracujeme s nějakýma plastikama, který většinou naskenujeme a vlastně posléze doplníme. Ku příkladu tady u téhle té figurky vlastně byla dochována pouze horní část, přičemž chyběly i ruce, takže to jsme vlastně nějakým sculptingem v Blenderu doplnili a následně otexturovali. Posléze pracujeme velmi často s různými fragmenty nádob a nádobami. Zde můžete třeba vidět rekonstrukci středověkého skla, kdy teda nejenom pracuje s tím materiálem, s tou hmotou toho artefaktu, ale současně se snažíme rekonstruovat i vlastně strukturu toho materiálu. A ten materiál samotný potom teda jsme vytvářeli přímo v shader editoru v Blenderu. Jo, takže je to taková kombinace všeho možného v rámci těch nodů. Jinak úplně nejklasičtější a takový jako nejnudnější jsou vlastně tady tyhle ty hrnce. Jo? To je v rámci archeologických lokalit. Tady těchhle těch střepů nacházíte jako neuvěřitelné velké množství. A protože to je předmět běžného využití, běžného používání, a vlastně jejich nějaká výroba a tvorba virtuálně, to je principiálně pro nás jakoby jednoduchá, protože my se vždycky rekonstruujeme artefakty, u kterých jsme vlastně schopni definovat alespoň takhle tady tenhle ten profil. Následně uděláme rotaci, duplikování okolo zetové osy, tím získáme tu primární podobu, kterou třeba deformujeme nějakýma modifierama, aby to nebylo vlastně příliš tak pravidelný, protože velmi často se stávalo, že ta podoba vlastně nebyla úplně centrická, ale různě rozhozená těma postdepozičníma procesama, což jsou procesy toho rozbití, případně nějaký jako deponie. Co se týče budov, tak to je jako většinou už komplexnější rekonstrukce. Spolupracujeme při nich obvykle s různýma architektama a technikama, aby to odpovídalo alespoň rámcově tomu, jak ta skutečnost a minulost mohla vypadat. Tady to vidíte vlastně fotorealisticky. My jsme samozřejmě schopni vždycky pracovat s nějakou mírou fotorealismu, ale z hlediska nějaký jakoby etiky rekonstrukce dat, tak pracuje se... No, by bylo vhodné pro nás především pracovat s nějakou
schematičností nebo než kvůli stylizací. Protože když uděláme něco takhle jako fotorealisticky, tak je to implicitní a u těch lidí to vzbuzuje představu, že přesně takhle to muselo vypadat a mizí tam taková nějaká ta vlastní prostor pro tu fantazii toho diváka. Jo? Takže my se, když už teda něco děláme, tak se spíše snažíme pracovat v takovéhle jakoby podobě. Když se snažíme znázornit tu minulost, tak jak vypadala na základě archeologického výzkumu, tudíž se snažíme pracovat s edukativní nějakou složkou, formou řekněme. Snažíme se vždycky vyznačit kontext toho místa, kde to je, kde probíhal vůbec výzkum, jaká je tam rozložení třeba těch sondáží a posléze se vždycky jako edukativně přesuneme na ty jednotlivé segmenty, které nás zajímají, které chceme vizualizovat. To, co tady vlastně vidíte, to je kompletně dělané teda celé v Blenderu. Využívalo se tam různých věcí a různých renderovacích stylů. Snažil jsem se pracovat tak, aby vlastně bylo možné reverzně se vždycky vrátit a upravit nějakou tu interpretaci, protože to je na práci s archeologií asi nejobtížnější. Vždycky se udělá nějaká vize, která se posléze 10x mění, protože se teprve v tom procesu té interpretace zjišťuje, že některé věci by vlastně nedávaly smysl a nemohly nikdy fungovat. Jo, takže nějakým takovýmhle stylizovaným způsobem se potom snažíme prezentovat to naše poznání, které je fakt jakoby fragmentární, entropický, tedy chaotický a jenom částečný a my nikdy nebudeme schopni říct, jak přesně to vypadalo, ale budeme se vždycky snažit to jakoby přiblížit. Jinak pracujeme třeba i s ukázkou různých artefaktů a rekonstrukcí artefaktů. U těch jsme si podstatně jistější, jak mohly vypadat, takže tam se toho fotorealismu úplně nebojíme, protože to vlastně jsou předměty třeba denního používání. Jo. A těch předmětů existuje většinou obrovské množství a ty, které se rekonstruují a vizualizují, tak jsou obvykle poměrně dobře dochované, anebo k ním právě jsou ty analogie. Tak to, co jsem tady jakoby popsal, tak to je takový jako současný stav, který byl tak do roku 23 a my jsme to brali tak jako opravdu takové hezký dělání obrázků. Jenomže když se nad tím člověk jako teoreticky zamyslel, tak došel k tomu, že to je fakt jako neprohlubuje to naše poznání, jo? To 3D, ta 3D rekonstrukce. A je úplně jedno, jaký nástroj na to používáme, jestli využíváme SketchUp, Blender, Lumio na renderování, je to úplně jedno. A hlavně je to v kontrastu s tím, co jakoby bylo teoreticky publikováno tady o těchto věcech. A především to, že ta virtuální archeologie, čtěte 3D rekonstrukce, by měla mít licenci ukázat, co mohlo nastat, jo? Jak to mohlo jakoby fungovat, co tam mohlo být v té minulosti, ale současně to prohloubit i to naše poznání. Jo? Takže jinými slovy, jak z toho umění zase udělat vědu. Na to jsem si odpověděl tak, že jsem si načetl různý asi gazilion literatury a došel jsem k tomu, že cestou je virtuální experiment a parametrický modelování v Geometry Nodes, který umožní vlastně variovat tu podobu těch budov nebo artefaktů a současně to sníží tu časovou náročnost. A tím se dostáváme k tomu data analysis. Takže já jsem vzal ten koncept, který jsem ukazoval předtím, tady ten vlevo, a řekl jsem si, OK, no tak jako potřebuji vzít tu minulost, přetavit ji v nějaký data, doplnit ty otázky, nějakým způsobem parametrizovat, abych mohl pracovat s parametrickýma modelama a následně to přetavit do 3D parametrického modelu a ten 3D parametrický model potom ještě v něm udělat třeba virtuální experiment, vzít ten výsledek a vlastně to klidně pustit na novo a udělat obrovské množství iterací, které mi umožní pochopit, jak třeba konkrétní středověký dům mohl fungovat. A k tomu, abych tohle dělal, tak jsem potřeboval mít nějakou jakože úplně základní case study, kterou v tomhletom případě byla zaniklá středověká vesnice Bystřec, která se nachází kousek od Brna, a vlastně byla kompletně publikovaná v roce 2006. K ní jsem si vytvořil několik dalších jakoby, otázek a s cílem tyhle ty věci vytvářet a dělat přímo v Blenderu. A především ta hlavní byla, jak vlastně ta středověká vesnická architektura mohla vypadat. A posléze jsem si zamyslel nad tím, že nejen jak teda vypadala, ale kolik dřeva byla potřeba na výstavbu, kolik zajímavé.
kolik kouře, nebo jak se vlastně distribuoval kouř uvnitř budovy a jak se uvnitř budovy distribuovalo světlo. K tomu, abych tohle všechno vytvořil, tak jsem musel zase jít do těch primárních pramenů. Jak jsem to popisoval, to je asi zbytečné vás tím tady tímhle tím teďka zatěžovat. Nicméně potřeboval jsem si vytvořit jakoby logiku toho algoritmu, který jsem v tom Blenderu měl vytvářet. A tam bylo potřeba si základní myšlenkou bylo to, že vlastně každá stěna středověkého baráku je de jure linie. A tudíž jsem se rozhodl vlastně takhle rozsegmentovat ten dům vždycky jakoby na určité linie, jako vidíte později, v rovině teda jako horizontální a v rovině vertikální jsem tu budovu, který jsou většinou jako rekonstruovaný v těch archeologických publikacích tímhletím způsobem, tak jsem si ještě rozdělil na konkrétní segmenty stěna, štít, dveře, vstupy, střecha. A tady pro ty jednotlivé vlastně komponenty jsem potom vytvářel procesory v Geometry Nodes. Než jsem se do těch procesorů jakoby pustil, tak jsem vždycky si vytvořil takovýhle jakože decision tree, jak má co fungovat, jak co nemá fungovat. Zeleně jsem si vlastně definoval proměnné parametry, se kterými budu pracovat, takže to je nějaký třeba hloubka usazení jednot konstrukčních sloupů, rozměry oken, jaké jsou, výška budovy, jestli tam byl třeba práh v té stěně v rámci těch dveří nebo ne. A takhle jsem to vlastně udělal potom jako pro všechny jednotlivé typy konstrukcí, ať už to byly vyplítaný, rámový nebo klasicky roubený, to už je v zásadě jedno a všechno končilo potom tou konečnou podobou domu. Jo, takže tady je jenom jakože, jo, jasně, Geometry Nodes ukázka, úžasná věc, všichni to už asi znáte. Podstatně důležitější asi ukázka toho, že já jsem vždycky teda vzal ten půdorys. Vzal jsem teda jako line-based setup, což znamená, že každá linie reprezentuje tu jednotlivý trám a aby byla možná měnit ta variabilita a podoba, ku příkladu tady u té roubené konstrukce, abych mohl změnit z hranolů na koláče, tak vlastně všechny ty trámy, co tam jsou, jsou jenom instance, které se potom vybírají v rámci kolekce v Blenderu. A když se to tak jakože trochu oživí, pomocí nějakého videa, aby to bylo vidět, jak to jako myslím doslovně, tak já jsem si vytvořil nějaký simplifikovaný půdorys, ke kterému jsem přidal nějaký přídavné informace, jakože kde je vstup, kde je třeba otopné zařízení a jejich jako tu prostě polohu v 3D. A následně, když teda tady na tuhletu vlastně default plane pustím ten generátor, tak to vygeneruje konstrukční vlastně podobu a stačí tady změnit jakože jednotlivý parametr a mění se i ta vlastně podoba té budovy. Jo? Tak jak to tady vidíme, ať už jsou to teda výška vstupů, výška střechy jo? A tak dále. Takže to jenom tak na ukázku. A posléze, co jsem tady tohleto vytvořil, tak jsem potřeboval nějakým způsobem jako vyextragovat ty data ven. Podařilo se mi naštěstí spojit s vývojářema, kteří mě umožnili vlastně tam přidat takový jakože feature, že se vyexportovali parametry do Excelové tabulky ve formátu CSV, který jsem potom teda jakoby lehkou úpravou Blenderu potunil, teda Pythonu v Blenderu, potunil do toho, že mě to vlastně udělalo základní nějakou explorativní analýzu nároků na výstavbu, kdy se měnily teda jednotlivý jakoby konstrukční podoby. Jo? Takže tohle to byla jenom taková jako testování hypotézy, jestli funguje vůbec export těch dat. A posléze jsem teda vzal půdorysný plán vesnice, která byla jako zaměřená, dobře publikovaná, potom vykopání a ten jsem si v Blenderu vektorizoval, digitalizoval, každá usedlost dostala svoje číslo, tak aby se dala potom jednoznačně rozlišit v těch CSVčkových datech. A doplnil jsem tam samozřejmě teda, kde jsou vstupy, otopní zařízení a tak, jak to vidíte tady v tom detailu, tak je to vlastně pro tu celou ves. Tady vlastně vidíte ty proměny potom, když já jsem měl jenom nějaký generický parametry pro tu generování těch budov a následně jsem je upravil podle výsledků, které vlastně publikoval doktor Belkredy k těm konkrétním budovám dřevěným. A vyšlo mi z toho, že vlastně nějaká celková náročnost toho dřeva
na výstavbu byla asi 800 metrů krychlových, což samozřejmě může odpovídat mnohem, jakoby při nějakých průměrných hodnotách odpovídá přibližně 82 stromům, ale to znamená jakože opravdu vzrostlých a velkých, teda bukům přesně, jo, vzrostlých a velkých a samozřejmě to mohlo být jako v reálu víc, je to jenom jako nějaký model a hypotéza. Nicméně to, že jsem to měl udělaný takhle parametricky, mě umožnilo i vyexportovat potom tabulky právě, kde jsem jasně kódově měl popsaný, ku příkladu, jestli tam byla nějaká kombinovaná stěna, jaký typ konstrukce byl využit pro konkrétní stěnu a tak dále. A vlastně tady jenom ukázka nějaký vizuální podoby toho, jak to mohlo vypadat. Teoreticky samozřejmě je to umístěno jakoby v rovině, ne v terénu, protože to nebylo cílem té mé práce vůbec jakoby umístěvat do terénu, ale hlavně bylo zjistit, jestli vůbec tady tyhle si věci a myšlenky, které se mi rodily v hlavě, jestli jsou vůbec možný. Jo, takže to je nějaká taková stylizovaná podoba středověké vesnice bez teda vymezení nějakých jako dalších třeba plotů a tak dále z 15. století. Tak. A co se týká virtuálního experimentu, tak to je vlastně to je něco podobného jako klasický archeologický experiment, kdy se vystaví něco v terénu a pak se to různě měří. Jo? Existují už nějaký práce, na nich jsem ty svoje myšlenky a věci, které vám tady budu ukazovat, jakoby zakládal. Nicméně šlo většinou především o artefakty, moc se to nepoužívalo na nějaké budovy. Mým cílem teda byla nějaká simulace kouře, přímo Blenderu, dle nějakých jakože fyzikálních principů, které jsou tam přednastavené. A tady je vlastně takový jako sheet, ukázka různých variací, kterých jsem zkoušel, distribuce dýmu, vlastně ta barevná škála ukazuje hustotu zadýmení místnosti v kontextu k umístění těch jako dýmných prostor, ať už je to teda jakože vlastně ono to byla jako díra ve stropu, kterou odcházel ten dým, říká se tomu dýmník, a buď byl uprostřed, přímo nad pecí, anebo tam bylo vlastně jenom dýmné okénko, což znamená, že ten strop byl kompletně celý zadělaný a ten dým odcházel jenom okénkem. Samozřejmě to umožňuje pouštět takovýhle potom jakože úžasný simulační videa, který většina archeologů nad ně kouká a přemýšlí, jak je to vůbec možný a jestli si vlastně tak trochu nevymýšlím. Vlastně si tak trochu vymýšlím, je to vlastně jenom hypotéza a model, ale to už je bohužel povaha archeologie, trošičku pracovat s určitou mírou nejistoty a neznalosti. Druhá analýza, kterou jsem prováděl, tak byla nějaká distribuce světla, kde jsem teda vzal PBR-kový materiál Mazanice, který je tuším z Quixel Bridge, protože vlastně odpovídal těm charakteristikám, které běžně jsou na těch domech jako materiálově v reálu. Vzal jsem si nějaký segment lidaru, čili výškopisných informací, tedy georeliefu kolem té vesnice. Vzal jsem si konkrétní testovaný subjekt, který tady můžete vidět u obrázku D. Určil jsem si konkrétní období a plus minus jako polohu slunce dle vlastně nějakých solárních stránek a následně jsem to simuloval v Blenderu a sledoval jsem vlastně pomocí klasického jako fake light na zobrazení intenzity světla, tak jsem si simuloval, jak moc světla je v jednotlivých jak je v těch jednotlivých místnostech. A to buď jakože bez omazu, čili bez jakoby absolutně nějakého vymazání těch stěn, kdy tam vlastně to světlo se odráželo úplně volně. Druhé bylo jako s omazem, což znamená stěna podobná třeba takovéhle. A s omazem a vlastně obílená, což znamená prostě vyvápněná místnost. Principiálně ta distribuce světla je skoro všude stejná, akorát teda s tím omazem, s tím obílením to bylo trošičku lepší, jo, ale ty rozdíly nejsou příliš jako velký. Takže to byla nějaká data analysis. A data explore v rámci Blenderu, to je v zásadě jako průzkum dat a především teda 3D skenů. My třeba vezmeme právě 3D sken bronzové sekery, kdy kolegyně z trasologické laboratoře jsou schopny na těch normálně jako fyzických sekerách je vzít, dát je pod mikroskop a na základě tvarování a podoby těch rých jsou schopni říct, k čemu byl daný materiál, teda daný nástroj používaný. Takže jestli to bylo používáno ku příkladu pro boj, ta sekera, anebo na štípání dřeva.
Nicméně to proskoumávat, ty sekery jsou jako poměrně velký, jo, asi 15-20 cm a proskoumávat je pod mikroskopem v takovém rozlišení, aby to bylo jakoby čitelný z hlediska té traseologie, je komplikovaný. Takže my jsme využili metodu 3D fotogrametrie, kdy jsme teda byli schopni velmi detailně naskenovat ten povrch a ve virtuálním prostředí jsme jim vždy vytipovali prostředí, vytipovali různé jakože místa, kde by se mohly nacházet jakože některé traseologické stopy. A oni současně potom, když už nějaké ty stopy našli, tak byli schopni je vlastně tady pomocí jako Vertex Paintu zaznamenat i do toho 3D modelu a tudíž posléze, když se k tomu vždycky vraceli, tak jim to jako neuvěřitelným způsobem usnadnilo práci. Další věc je vlastně práce s takovýhlema jako formama plastiky, kdy tohle jsou fragmenty Venuší, což je takový, jak to říct, v zásadě jako symbol nějaké plodnosti. No, má to nějak různý rituální interpretace, je to v zásadě taková figurka ženy nejčastěji a nachází se strašně moc fragmentárně. Proto jsme vytvořili vlastně v Blenderu takovýhle, jakože kolega, nebo respektive kolega doktor Nosek v rámci své disertace vymyslel tady tenhle ten virtuální avatar, na kterých se umisťovali, který je teda jako aproximovaný, do kterého se umisťovali ty fragmenty a tím pádem se jakoby zjistila jejich poloha v rámci toho aproximovaného modelu. A v ten moment bylo možné třeba využít právě i nějaké voxelové sítě, kdy teda bylo možné určit ty třeba jednotlivé detailní stopy třeba po tom tvářecím procesu těch jednotlivých Venuší. Jo? Když se na to potom podíváme, tak tady jsou třeba, když vidíte ty tři prsty, tak to jsou jakože hýždě té Venuše a ty tři prsty, chvilku jsme dumali nad tím, co to vlastně jako znamená, zaznamenali jsme jim ty jednotlivé hodnoty a pak, když jsme se nad tím zamysleli, tak nám vlastně došlo, že to je, jak to ten chlap měl tak jako, no, kdokoliv, kdo to dělal, jak to měl tak hezky v té ruce a tak to, jak jako tvaroval, tak to jsou přesně otisky jako jeho prstů. Nejsou tam teda papilární linie, ale je to vlastně přesně to sedí na ty prsty, jo. A právě tady zaznamenání, to, že jsme si jich vůbec všimli, bylo možné díky tomu, že v Blenderu vlastně je neuvěřitelná škála těch medcapů, a které umožňují zbavit ten model té textury, která je mnohdy zavádějící a vlastně se v tom ztrácí ty detaily. A potom jsme byli vlastně schopni tady definovat tady tyhle ty krásné věci. A poslední věc, tak vlastně my pracujeme teďka konkrétně s množstvím 3D skenů, to vidíte tam vlevo nahoře, které jsou poměrně velký, protože mají jako určitou míru detailnosti. A momentálně jsme potřebovali nařezat vlastně co stupeň, tak z nich udělat profil takovýhle, abychom mohli jakoby měřit nějakou typologickou vývojovou řadu v rámci časového období třeba 300 let z jednoho pohřebiště. Nicméně, když bychom to chtěli použít jako Boolean modifier, tak to bylo jako overkill. Ten počítače to nedávali, my máme jako poměrně silný, máme tam RTXky, 3090ky, jako nabušený kompy a i tak to zabralo strašného času. Takže jsme přemýšleli, jak to udělat jakoby nějakým způsobem real time. A opět jsme si vzpomněli na Geometry Nodes a jejich různé možnosti maskování a finálním výstupem teda je tahle ten real-time vlastně řezací nástroj, který přesně v té linii vytvoří řez, který naprojektuje na nějakou danou osu a umožní nám to vlastně takhle vygenerovat vždycky 180 řezů pro jednu nádobu. My jich máme asi 300, takže budeme mít teď jako spoustu krásné práce další. No a to je v zásadě všechno. Tady jsou nějaký použitý literární zdroje, který jsem v rámci toho používal. Jsou tam i ty virtuální experimenty, kdyby to někoho zajímalo, můžete fotit. Jestli nezajímá, tak dobrý, skáču dál. A to je vlastně všechno. Jo, u té archeologie, tak jak je to tady napsané, jakože když to odkryjete a díváte se na to, říkáte si, to vůbec nedává smysl, proč to tak je, a vlastně dojdete k tomu, že vy jste to nepostavili, takže musíte přijít na to, jak to je a hrát si s tím a modelovat to a vytvářet hypotézy. A pokud to budeme chtít říct jakože více vědecky, tak vlastně všechny modely jsou špatně, jak řekl Box, ale je jenom na nás, jak moc špatný budou. To je vše. Děkuji vám za pozornost. Máme nějaké dotazy?
se používaly nějaký data, ten materiál? Jasně, ten materiál vlastně, my ho máme většinou přístupný různě v muzeích, v depozitářích, jsme schopni se na něj podívat, třeba i na ty konkrétní fragmenty, ale současně existují jako chemicko-technologické práce, které popisují vlastně tu strukturu materiálu a jak by se měla chovat, jak by se měl chovat a jak by to mělo vypadat. A vlastně v kombinaci ještě třeba s různýma různou fotografickou dokumentací je člověk jako potom čistě umělecky se snaží přiblížit, jo, ten materiál prostě virtuální tomu reálnému. Tak. Aha. Jasně, byl jsem u toho, protože jsem to vytvářel. Jo, principiálně je to na tom, že se určí nějaký jakože maskovací pole, jo, nějaký jako polygon, který, no jakože to je krychle, kvádr, jo, velmi jako tenký a vlastně se řekne, vezmi si polygony jednotlivý body jenom tady z téhle z té jakože části a následně je naprojektuj na plochu, jak kdy to byl ortografický pohled a vlastně tím, že ty skeny jsou velmi detailní, tak je tam vždycky dostatek informací na to, aby ta křivka mohla vzniknout. Já to vysvětlím potom později, co ukážu na počítači, asi. A ne úplně, ne úplně. Jo, je to vlastně, jak kdyby se vybralo jako grafický pole zobrazení principiálně, jo, že on to vlastně neřeší ty ostatní vertexy a body, řeší to jenom tady tenhle ten segment a dívá se na ní vlastně kolmo a tudíž to vždycky bude jako správně odpovídající té křivce.